Ahoj, mé jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se budeme bavit o zvědavosti, totiž o jednom z nejdůležitějších elementů v každém marketingu. Právě zvědavost je faktor, která rozhodne o tom, jestli něco prodáte nebo ne. Protože pokud lidi nebudou na vaši reklamu nebo na váš příspěvek takzvaně zvědaví, nepřečtou si ho dokonce, nenechají se přesvědčit k nákupu a tím pádem logicky nenakoupí. Jak tedy ale pracovat se zdravou lidskou zvědavostí tak, aby lidé četli vaše příspěvky, četli vaše reklamy a ve finále nakoupili na vašem e-shopu nebo si pořídili nějakoukoliv vaši službu? To se dozvíte za okamžik. Nejdřív vás ale poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohoto videa. Uspokojíme tak totiž tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Předem díky moc. Tak, jdeme na to. Vše, co vám tady dneska řeknu, vychází ze studie, která byla publikovaná v roce 1994 a která určila 5 hlavních spouštěčů zvědavosti. Bod číslo 1 je: použijte otázku, kterou ve čtenáři vyvoláte zvědavost. Tohle je jedna z věcí, kterou opakuji úplně každému klientovi na svém soukromém 4-týdenním coachingu, právě protože je tak důležitá. Co to ale znamená? V první řadě začněte většinu svých příspěvků nebo většinu svých reklam nějakou otázkou. Pokud nevíte, jak svou otázku formulovat, použijte pomůcku co, kde, kdy, jak a proč. Potom otázku formulujte tak, aby ve vašem potenciálním zákazníkovi vyvolala nějakou zvědavost ohledně vašeho produktu nebo vaší služby. Dám vám pár příkladů. Co dělat, když vaše reklama nefunguje? Kde seženete to nejlepší pivo v Praze? Kdy je ten nejlepší čas předat vaši práci virtuální asistence? Jak dostat z oblečení skvrny od čokolády? Nebo proč je teď ten nejlepší čas začít investovat do kryptoměn? Pokud vaše otázka začíná slovy co, kde, kdy, jak, proč, je velká šance, že se vám podaří formulovat takovou otázku, která ve vašich čtenářích automaticky vyvolá zvědavost. Takový čtenář je potom zainteresovaný natolik, že si přečte celý příspěvek nebo celou reklamu a možná se vám nechá přesvědčit i k tomu, aby nakoupil. Otázku můžete ale samozřejmě formulovat i jinak. Například, chcete slyšet trik, díky kterému si vaši zákazníci zakoupí cokoliv, co jim nabídnete? Samozřejmě, že takový trik chceme slyšet. Takže slova co, kde, kde, jak, proč nejsou nutností, jsou ale jenom pomůckou, která vám možná pomůže svou otázku lépe formulovat. Druhý tip nebo druhý způsob je: začněte sérii, kterou ale ještě nedokončíte. Každý díl seriálu Hry o trůny končí například takzvaným cliffhangerem, což je nějaká velmi vyhrocená, napínavá situace, díky které se těšíte na další díl, ve kterém očekáváte nějaké rozuzlení. Lidé prostě milují napětí. A nejenom to, takovéhle napětí může i vyvolat konverzace ohledně vašeho produktu nebo ohledně vaší služby. Nevím, jestli jste se v době, kdy byly Hry o trůny populární, na Hry o trůny dívali nebo nedívali, ale ať to bylo jakkoliv, určitě jste si všimli toho, že potom, co předchozí den nebo předchozí týden vyšel nějaký nový díl, tak se lidé nebavili téměř o ničem jiném. Kdo umřel, kdo očekávají, že umře, kdo se stane králem, kdo se stane nějakým jiným panovníkem, kdo bude mít co společného s tím a tak dále. Lidé se prostě nedokázali přestat o tom seriálu bavit. Nešlo tedy jenom o napětí, které si každý užije v pohodlí svého domova, ale dokonce o napětí, které chceme sdílet s ostatními, s přáteli, s kolegy a tak dále. Chcete ale podobný efekt navodit i u vašeho produktu nebo služby? Dávkujte svůj hodnotný obsah, od kterého se vaši potenciální zákazníci nebudou moci odtrhnout po částech. Ať už je to série reklam nebo jenom série vašich příspěvků na sociálních sítích, neodhalte všechny svoje karty najednou a nechte svoje zákazníky, aby si na velké finále počkali. Třetí bod je: udělejte něco nečekaného. Spozornili jste? Pokud ano, tak je to pravděpodobně proto, že jsem udělala něco, co jste nečekali. Je to taky důvod, proč inzerenti reklamy na sociálních sítích dávají většinou na její začátek, do prvního záběru nebo do prvního obrázku, něco, co je trochu šokující, divné nebo nečekané. Takovýhle element slouží jednoduše k tomu, abyste přestali v tom, co děláte, zastavili se a přečetli si nabídku před sebou. Podobnou věc jsem udělala i já pro svého klienta někdy zhruba před rokem. Měla jsem za úkol prodat produkt, který chránil pokožku před volnými radikály. Pokud si teďka říkáte, co to vůbec volné radikály jsou, byla jsem na tom při psaní tohohle kopie tak nějak podobně. Jde o poměrně nudný a komplikovaný proces, který si jen tak nějaký běžný uživatel Facebooku nebo Instagramu rozhodně nenechá v nějakém dlouhém příspěvku nebo dlouhé reklamě vysvětlit. Když mi ale moje klientka, která viděla, že evidentně tomu, co to volné radikály jsou, vůbec nerozumím, poslala článek, na kterém ty volné radikály vysvětlovaly na jablíčku, které bylo rozkrojené a bylo z jedné strany takové ošklivé a nahnědlé, a vysvětlili mi tam vlastně v tom článku, že takhle ty volné radikály působí, to znamená stejně jako působí vzduch na tohle z toho jablko, které po jeho působení zhnědne, tak takhle působí vlastně ty elementy kolem nás na náš obličej, který díky těm volným radikálům
reklamám stárne, měla jsem hned jasno v tom, čím budu šokovat u své reklamy vlastně já. Vizuálem mojí reklamy potom nebyla tuba s produktem, nějaká mastička nebo něco podobného, ale byl to prostě obrázek velkého nahnědlého jablka, u kterého byl nápis "Tohle se děje vaší pleti". Když jsem tímto šokujícím obrázkem získala pozornost a vyvolala zvědavost zákaznice, kterou před tou dobou vůbec žádné volné radikály nezajímaly, mohla jsem jí celý ten proces a to, jak volné radikály působí, jaké má benefity ten krém, který prodávám, v klidu vysvětlit v dlouhém příspěvku nebo v dlouhé reklamě na sociálních sítích. Její pozornost bych ale nezískala bez toho, abych takovýhle obrázek použila. Zkuste tedy něco podobného také u vaší reklamy nebo u vašich příspěvků. Začněte svůj text buď šokujícím tvrzením, nějakým zajímavým odhalením nebo jenom zvláštním obrázkem, abyste ve vašich potenciálních zákaznících vyvolali zvědavost, která způsobí, že si přečtou zbytek vaší reklamy. Čtvrtý bod, čtvrtá rada nebo čtvrtý způsob je vyvolejte v zákaznících FOMO tím, že naznačíte, že víte něco více než oni. FOMO z anglického Fear of Missing Out jednoduše označuje pocit toho, že o něco přicházíme. Že se něco zajímavého nebo zábavného odehrává bez nás, bez naší přítomnosti. Samotný název tohoto konkrétního videa, na které se právě díváte, vám naznačuje, že jste před jeho spuštěním něco nevěděli. Že pouze já znám nějakých těchto magických 5 způsobů na vyvolání zvědavosti a že bez toho, abyste si tohle video přehráli, nikdy nevyhrajete jejich přízeň a nikdo od vás nenakoupí. Právě takhle můžete FOMO vyvolat i u vašich zákazníků. Pracujte například se slovy jako tajemství, například tajemství pleti, která nikdy nestárne. Nenazvěte svůj článek 4 typy, jak investovat, ale 4 typy, jak investovat, bez kterých se na trhu neobejdete. Nebo co takhle, 4 typy, jak investovat, které před vámi ti největší investoři tají. Na takovouhle reklamu nebo článek prostě nejde nakliknout. Pátý a poslední tip je naznačte, že víte něco, co váš zákazník předtím věděl, ale už to zapomněl. V jednom ze svých předchozích videí, kde hovořím o nějakých psychologických efektech v marketingu, jsem mluvila i o fenoménu loss aversion. Na video, o kterém tady mluvím, odkážu někde nahoře a pak v popisku dole u tohohle videa. Loss aversion jednoduše znamená strach ze ztráty. Znamená to, že lidé jsou více motivovaní, když vědí, že něco můžou ztratit, než že by byli motivovaní z toho, že mohou něco získat. Někdo, kdo má cukrovku, bude asi těžko motivovaný z toho, že mu řeknete, že kdyby se o sebe staral, mohl by vypadat sexy. Ale pokud někomu takovému doktor řekne, že pokud to takhle půjde dál, můžou mu i uříznout nohu, asi se začne snažit. Stejně tak je to i u všech vašich zákazníků. Pokud jim řeknete, že máte nějakou informaci, kterou oni neznají, a ještě jim k tomu připomenete, že je to nějaká informace, kterou znali v minulosti, ale teďka oni nějakým způsobem přišli, máte vyhráno. Jak na to? Co takhle prastaré umění půstu, které ovládali naši předkové? Nebo vraťte se do dětství a objevte znovu chuť bábovky od vaší babičky, kterou jste od té doby zapomněli. Tak, to bylo 5 hlavních způsobů, kterými ve vašich potenciálních zákaznících můžete vyvolat zvědavost. Tahle zvědavost je potom bude dále motivovat k tomu, nejenom aby dočetli vaše články, reklamy, příspěvky nebo cokoliv dalšího, co vás napadne, ale hlavně, aby se v těchto textech nechali přesvědčit k nějakému nákupu. Pokud se chcete naučit skutečně dobře prodávat na sociálních sítích, ráda vás uvidím na svém 4-týdenním soukromém coachingu. Jsem bohužel plně vybukovaná klienty až do října 2021, ale pokud vám nevadí počkat si na mě a myslím si, že se vám to skutečně vyplatí, ráda vás napíšu na čekací listinu a ozvu se vám hned v momentě, kdy se mi nějaké místo uvolní. Pokud se chcete o coachingu dozvědět více informací, navštivte můj Instagram na www.instagram.com/jak-na-reklamu-a-sítě, psáno samozřejmě mě dohromady. Odkaz bude taky dole v popisku tohoto videa a napište mi tam soukromou zprávu. Já vám pak pošlu detailní popis coachingu přímo tam. Tak, také nezapomeňte tomuhle videu dát like, pokud se vám líbilo, napsat nějaký komentář třeba o tom, o čem by mělo být video příští a hlavně dát odběr, aby vám neuniklo žádné moje další video. Tak zatím ahoj!